Vůbec necítím, aj. Blí, si zvykneš. To si teda nezvyknu. Kopat domy čudu neumím a fotbal mi nebaví. Ale každý má něco, já třeba neumím tancovat. Tancovat umí každý. Já jsem na tanec úplný dřevo. Ale neříkej. No, tak to pojď zkusit. Nejde. Jak nejde? To blbý. Co blbý? Se ti nelíbím, jo? Radši bys tancoval s Dianou. Ne, to ne. Tak pojď. Tak. Tak pojď. Co mám dělat? Jednu ruku sem, druhou ruku sem. Dejš ty prase. No, no. Tři, čtyři. A co doma komora, ty? Tady ty jsou sebeženská. Já myslím, že z tebe začal jsem dobrý pro balek stát. Jo.